Dnešního dne krátce před 8 hodinou ráno došlo v Plzni na tramvajové zastávce na Kotorovské ulici ke střetu chodkyně s tramvají. Příčina a okolnosti dopravní nehody jsou v šetření. Policisté žádají případné svědky události, aby se přihlásili na Policii České republiky, dopravní inspektorát, městského ředitelství Policie Plzeň nebo zavolali na telefonní číslo 974 325 256 a nebo na bezplatnou linku 158 a pomohli nám s objasněním dopravní nehody.